Po skončení druhé světové války také americká armáda hledala zbraň, která zaplní mezeru mezi puškou M1 Garand a samopalem pro střelbu na krátkou vzdálenost. Už před válkou v Koreji bylo jasné, že se bude často bojovat zblízka. Pentagon se nejdříve zajímal o úpravu poloautomatické pušky M14, která používala náboje 7,65 x 51 mm. Při střelbě jednotlivými ranami to byla slušná zbraň, ale při střelbě dávkami byl zpětný ráz tak silný, že se skoro nedala udržet. První střetnutí M14 a AK-47 se odbylo v počátku vietnamské války a americká puška nedopadla dobře. Její výroba byla navíc drahá a byla také nespolehlivá. Naprostý opak AK-47. Inovátor Eugene Stoner. Použití lehkých materiálů v konstrukci pušky. Hlavní konstruktér AR-10, AR-15 a M-16. Eugene Stoner byl hlavním konstruktérem firmy Armalite. Snažil se změnit konstrukci ručních zbraní a prosazoval lehčí materiály jako skelné vlákno a hliníkové slitiny. Zbraně AR-10 a později AR-15 byly v poloautomatickém i automatickém režimu stabilní. Byly také lehčí a proto vojáci mohli nést více střeliva. Firma Armalite prodala konstrukci firmě Colt a puška AR-15 se brzy dostala na vietnamské bojiště. Ministr obrany Robert McNamara v roce 1963 usoudil, že AR-15 je špičkový zbraňový systém a proto výrobu typu M14 zastavil. Vzduchem chlazená útočná puška se zásobníkem používající odběr plynů byla vyrobena z oceli, hliníkové slitiny a plastů. Na svou dobu byla supermoderní. Na žádost vyššího velení byla přidána páka na ruční dobření závěru. Velení se domnívalo, že americký voják vždy musí zasunout závěr. Upravená zbraň dostala název M16. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.